Vlastně oni nám pošlou storyboard, tam pak vybereme ty zvířata, který by to byli schopní udělat, který si myslíme, že jsou předpoklady, že by to fungovalo. A my jsme s těmahle morčatama byli loni v létě v Berlíně, kde jsme točili pro dánský film Man and Chicken spoustu zvířat. A mezi nima teda byly i ty morčata, který oni tam oblíkali do nějakých kostýmků a šili na ně oblečky. Možná tady v Čechách se točí se zvířatama míň, protože samozřejmě to stojí víc peněz, než to bylo dřív. Zřejmě jak je těžký ty peníze na ty projekty schánět, tak se možná snaží, když to není nezbytně nutné, tomu vyhnout. Já opice nemám moc rád. Jsem měl třeba starší, takže oni nejsou tak kontaktní a když jsem měl třeba před lety opičku, která byla od malička a byla úžasná, tak potom zase, když dospěje, tak začínají být zlí a no, dokážou kousnout, dokážou být rychlí, dokážou vám nafackovat. Nemají k tomu daleko, je to jejich přirozený chování. Jenomže samozřejmě člověk na to není schopen kolikrát ani reagovat, protože je to tak strašně rychlý. A...